OK, let's go, dámy a pánové. Bukovka, Winter Session, Spring Session, pojďme na to. Dvoudenní event, plnej hudby, snowboardingu, freestylu a shows. Dámy a pánové, legendární Venca Kutil. Ráško, doufám, že jsi v pohodě. No, but it's a sick event. We're having a great time, man. It's super loose. Myslím si, že mám trochu rychlejší krevní oběh teďka. Nejlepší akce sezony. Rozhodně. Boží nejlepší. Je to super paráda tady s tímhletím nejlepším magorem. Yes! We won! Victory! Jo, to nebylo! Oh, it's been so fun. There's an insane vibe. Everybody's having a great time. A lot of alcohol is flowing, so that's dangerous in the best way possible. And yeah. Thanks for having us. It's good fun. Do you wanna be my woman?